Vážení přátelé, skvělé zábavy. Již po sedmé zde na Řadově se koná slavnostní večer u příležitosti předávání výročních cen Řadovské filmové akademie Foscar 2014. V kategorii nejlepší herečka v hlavní roli vyhrává Aleš Palkovič za roli Emily. Já bych chtěla hlavně poděkovat mému týmu. A především bych chtěl zmínit Kláru, která mi půjčila oblečení, a holky Sáru a Terku, které mi líčily. Výborně, moc ti to seklo. Takže gratulujeme Aleši, krevetko, velbloudé, díky, mějte se vaječně, nazdar. A jak to ta holka dělá? Jo! Dělá pivo. A ještě bychom vám rádi ukázali, jak se točí pivo. Děkujeme. Točené pivo vždycky nejlepší. A teď už zpátky k vítězům. Vítězem kategorie nejlepší herec v hlavní roli se stává Matěj Kováček za roli Indiana Jonese klipu Indiana Jones. Já děkuju hlavně své nejlepší přítelkyni Alešovi Palkovičovi za mnoho lásky a podpory v zákulisí, protože jsme oba dva velký herecký hvězdy a měli jsme takový menší románek spolu. A také svému týmu, který mi dal svůj moje lano a můj klobouk. Děkuji. I my ti děkujeme. My ti děkujeme, fantastické. Oskar, děkujeme. Tak předáme i Foscara, který bude v kategorii nejlepší herečka ve vedlejší roli. Za roli, a získá jí tedy, za roli matky v klipu Rafťáci, Laura Kekrtová! Takže já bych se chtěla strašně moc poděkovat celému pátému oddílu a hlavně Monice Kosinové za psychickou podporu. Rádo se stalo. Další držitelka Foscara. Bezva, děkujeme Niso, super. Já jsem
chtěl přijít na řadovské Vánoce, ale to jsou až zítra, takže aspoň odnesu zlobivou kačku. Já ale vůbec nejsem zlobivá, čerta. No tak si aspoň při té příležitosti předám Oscarka za nejlepšího herce ve vedlejší roli, kterou získává Dominik Paldus za roli Juice Filmu Pulp Fiction. Já děkuju všem, co mi dali hlas a hlavně svýmu oddílu, který mě vlastně do té role dostal, takže nevěď mýho oddílu, tak se sem nedostanu. Díky. Bezva, děkujeme Dominiku, další hvězda dnešního večera. Pořád tréninku, jak jsem říkal. Takže pojďme předávat. Tady máte mikrofon, chlapci, a prosím o jméno dnešního pátého vítěze. Takže já jenom v rychlosti, protože máme ještě noční výběh Oscara pro rok 2014 za nejlepší námět získává oddíl číslo 2 Indiana Jones! Tak vlastně vymyslel to celý Matěj, jakože ho to napadlo, ten Indiana Jones, a prostě je to borec. Jasně! Jako všechno v našem oddílu, díky. Tak, děkuju chlapci, gratulujeme. Kapsu, to asi je Oscar, nic jiného to není, že ne? Já jsem si domyslel, taky jsem rád, že tě vidím. Natoč Oscar Buneček, patří Vojtovi. Dobrý večer, přátelé, vážené publikum. Já jsem nesmírně šťastný, že vám můžu představit vítěze v kategorii kostým, nejlepší kostým roku 2014, který vyhrává s fantastickým kostýmem Filip Radvax od dílu číslo 3. Takže já všem moc děkuju za hlasy, myslím si, že bez vás bys tady nebyl, a ještě jednou děkuju. Díky, bez vás by to nešlo. Díky. Ano, bez nás a bez maminky a bez tatínka bys tady fakt nebyl. Takže my ti děkujeme, gratulujeme. Se svou vlastní skladbou Nepletuli se, ano, skromně, nutno podotknout, takže kluci moc děkujeme.